Jsme Zdenek a Petra a v naší dodávce poznáváme Evropu. V červenci jsme stihli navštívit nejen Dánsko, ale přijeli jsme také do Švédska, kde jsme však museli po pár dnech naše plány změnit. A pokud nás ještě nesledujete na Instagramu, tak v dnešním videu se dozvíte, kam jsme jeli dál. Ahoj, já vás vítám u nového videa. A dneska máme konečně krásně, což ale znamená, že budeme tohleto místo opouštět s těžkým srdcem. Ale protože mě čeká dneska ještě práce a potřebujeme doplnit vodu a taky nakoupit, tak jsme se rozhodli, že popojedeme kousek dál. A protože jsme měli hnusně, tak jsme dali slunit kytku a doufáme, že jí to trošku pomůže. Tady začíná mít nový lísteček, tak máme radost. Tak máme doplněnou vodu i nakoupeno a ukážu vám, co jsme koupili dneska v Lívu. Já jsem na to koukala už v předchozím obchodě. Je to takovejhle koláč. Zdenda říká, že to je moc dobrý. A nás by zajímalo, jestli jste to někdo jet, nebo jestli jste to někdy viděl i někde jinde. Nebo jestli to tady tradiční. My si to pak zkusíme, když tak vygooglit. Ale pokud to znáte, tak budeme rádi, pokud nám napíšete něco víc. Jinak teď míříme na místo, kde by mělo být ohniště. Tak jsme si koupili maso, že si ho uděláme. A jestli to nebude volno, tak budu fakt naštvaná, protože mám chuť na grilovaný maso. Teď nás čeká tradičně posledních pár minut po super terénu. I když teda, co jsme koukali, tak na cesty v Řecku to nemá. Tohle je adept číslo 1. Ohniště tady je. Ale musím zkontrolovat přístup do jezera. Protože dneska má být hezky a chceme se koupat. Tamhle taková cestička. No, uvidíme. Když tak se sem vrátíme, když bude tam to další plné. Kdo mi tu zabírá místo? Nesvítí slunko. No. Nesvítí sluníčko a cesta do jezera je taková trošku jako dolů. Přes kameny. Přes kořeny. To by nebylo nic pro tebe, víč. Tak pokračujeme. Tady je plno. Ach jo. Ale mají krásnou přestavbu. Nicméně tady jsme našli kousek od nich, přímý vstup do jezera, i se židličkou, ohništěm a asi to tady necháme. Co jste jsi? Tak tady máme židly na posezení pro návštěvy. Tady si uděláme večer to maso nějak, teda, jestli si ženeme nějaký rošt. No a tady by mohla proběhnout koupačka. Tak a protože jsme tady zůstali sami, tak vám můžu ukázat celé místo v parádě. Stálo nás tady asi 5 a všichni jsme měli soukromí.
včerejší grilování jsme nakonec odložili a myslím, že jsme udělali dobře, protože dneska máme úplně úžasné místo, včetně ohniště s roštem. A ačkoliv jsme tady ve třech, tak je tohle místo úplně skvělý. Ale není tu signál, takže si dáte trošku oraz. V rámci náporu cest a mýho oblečení nám nevydržela úplně tady ta spodní polička, jenom jsme ji teda připevnili šroubkem navíc pro jistotu a hned jsem využila situace a dám si oblečení do té přední skříně a nebudu muset lozit do skříně přes celou postel. Pořádku to paníček spravil? Jo, kontroluješ to odborně. Zdenda se rozhodl, že půjde prozkoumat tam ten ostrov, tak jsem na něho zvědavá. Běž! Dnech, kdy se nám střídalo počasí jak na horské dráze, které jsme trávili u jezer, jsme se vydali za slunečného dne do přírodní rezervace Tjurpanan. Máš to čistý, ty packy, Stacy? A po cestě do rezervace jsme viděli kavárnu se zmrzlinou, tak jdeme zkusit najít. A vám tuhle návštěvu doporučujeme, je to krásný, je to buď to na hodinku, na dvě, na tři, ale i na celý den, protože se tam dá koupat. My jsme teda bohužel sebou neměli plavky. A Stacynka je z toho úplně vyřízená. Bobek. A já se jdu zatím zapisovat zápisky.
No a nejlepší je, když neumíte švédsky, obsluha anglicky a dáte si prostě zmrzlinu, kterou nechutnáte, nevíte, co je to za příchuť. A i když ji ochutnáte, tak netušíte. A jste jistý, že bude. Schválně ochutnej. Co to je? Nevím. To se může stát opravdu jenom mně. Já jsem si myslela, že ochutnám něco novýho, něco, co neznám. A tak jsem si dala zmrzlinu, která se jmenovala Baraglas. A zjistila jsem, že to je prostě zmrzlina bez příchutě. A já si tady celou dobu doumám hlavu nad tím, po čem ta zmrzlina může chutnat. Takže já mám čistou zmrzlinu bez příchutě. Dobré ráno, když to tady roztahuje. Šlápněte nahoru na vyhlídku. No a protože se nám začíná oteplovat, tak já jsem se i převlíkla a vyrážíme do Smegen. Zase brzo ráno, pozdě večer, anebo nějakou dobu mimo sezónu. Ale za návštěvu to určitě stojí. A to nejen přístav, který je snad nejprofláklejší, ale i samotné město, které my jsme teda kvůli lidem odsunuli, ale i část, kde jsou kameny. Jsme trochu odrovnali Stacy, takže jsme přepnuli na úsporný režim, na trochu relaxační. A stojíme sice na parkovišti, kde je veřejné koupání, ale jsme tady sami. A teď vám něco ukážu. Tady tohle všechno je veřejný. Tady může kdokoliv. A tady. Tady to molo a ten ostrůvek je soukromý.
A tady za těmi stromy, jak je ta vlajka, je schovaná chata. Tak nám schválně napište do komentáře, jestli byste takovou chatu s koupáním brali. Dneska měla být naše poslední noc ve Švédsku, ale protože neprší, ačkoliv to předpovídali, tak přemýšlíme nad třema věcma. Takže, varianta číslo jedna je, že zůstaneme ještě noc ve Švédsku, zkusíme najít nějaké hezké místo u jezera a budeme odpočívat, koupat se a vytáhneme konečně houpací síť a možná i paddleboard. Varianta číslo dvě. Zjistili jsme, že je otevřený Norsko, takže si dáme týden v Norsku. A varianta číslo tři. Pojedeme zpátky směr Dánsko a postupně na jih k moři do tepla. Líbí se ti nové doma na jednu noc? Tak nakonec vyhrála varianta najít na jednu noc ještě místo ve Švédsku, protože potřebujeme kvůli zdravotnímu stavu Stacy vyzvednout nějaké léky. No a potom budeme pokračovat postupně dolů na jih k moři. A ukážu vám teda naše dnešní místo, kde budeme spát. Takhle máme dodávečku. Tady máme prostor na posazení. Tady máme jezero. A tady máme vstup do jezera. Tak zatímco jsem udělala kafe a napekla jsem sušenky, tak Denda tam se Stacy přidělává síť. Testovací fáze číslo jedna. Tak zatěžkávací zkouška dopadla na jedničku. Záleží, kdo víc váží. Stacy, moc pod tu síť nechoď. Have you ever met someone you could not get my time? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete. So complete. Žebrota. Zdenda zjistil, že máme hodně masa, a tak nám uvařil oběd. You are the light when there is no sun. Twinkle.